A, B, C, D. A, B, C, D s Michalem. Ahoj holky, ahoj kluci. Všechna tato písmenka, co jsou na krabicích, jsme se už naučili a dokonce i procvičili. Ale já jsem se svým cvičením ještě nepřestal. Těpérku, pružinky. Raz, dva a teď podlezu tuhle laťku. Jubí, povedlo se! Víc písmenek se ani v ABCD s Michalem už nenaučíme. Jovinkote, tady chybí krabice? No jo, ale s jakým písmenkem? Laťku jsem si dal níž a zkusím to podlézt naspátek. No, tak. Já, povedlo se! Já na to přijdu. Tak tady je A, B, C, Č, D, Ďo, E, F. A teď si ji posunu ještě níž. Co myslíte, pružinky? Dokážu to podlézt i v téhle velké krabici. L, tady je M, N, N, O. Jedině tak, že se do ní celý schovám. P, Q. Jo, tak teď je mi to jasný. Po písmenku Q je v abecedě písmenko R. Ale kde jen může být? Pomalu, ať tu laťku neschodím. Ještě kousek. Co to má znamenat? Co to je? Neschodil jsem jí, jubí! Tak to jsem se tedy lek. Nechápu, co tady děláš. A navíc vůbec nerozumím tomu, co děláš v mé krabici. Překonávám rekordy v krabici pro rekordmany. Nevidíš, že je to na ní napsané? No, to vidím, ale ty do ní nepatříš. Tam patří roboti. Za chvíli si pro ně přijedou z račkářství. Já ti tu krabici musím sundat a dubalit. Nevadí. Aspoň si laťku mohu dát ještě níž, tak? Níž si chceš dát? Tak já ti, milý bafíčku, nastavím trošku níž, tak? To jsem na tebe zvědavý. Mám dost práce dubalit. Ale jak to mám udělat, když se pod ní nevleze ani moje bafíkovská krabice? Pružinky, podívejte se zatím na Michala a já něco vymyslím. Vím totiž dopředu, že to, co bude dělat, si nesmíte nechat ujít. Bude to zase velká legrace. Tak podívejte, Michal balí do krabice s písmenkem R roboty, ale zapomněl na to, že krabice nemá dno. Vidíte? Michale, zkus další krabici. A zase si se netrefil. Máš tam díru. Nevztekej se, tahle už bude lepší. Ha, ani náhodou. Vrať se, pojď, ještě jednou. Už jsou tady zračkářství a já to nedokázal. Já ano, ale v jiné krabici, podívej se. Ukáž? No bafíku, to je senzace. Teda teď si mě překvapil. Víš co, a já překvapím tebe. Namaluj ti obrázek a přitom se naučíme něco nového. Jdu se připravit. A až to Michal domaluje, tak mu pomohu vrátit roboty zpátky do krabice tak, aby z ní nevypadly. Tohle, co jsem tady napsal, není písmenko, ale znaménko. Tohle je otazník a tohle je vykřičník. Jak jsem říkal, písmenka to nejsou, ale znaménka jo a jsou velmi důležitá, protože k písmenkům patří. Otazník se píše všude tam, když se chceme na něco zeptat. A vykřičník zase tam, když chceme na někoho zavolat nebo mu něco důležitého říct, aby na to nezapomněl. Podívej se, namaloval jsem nás dva. Tady jsi ty a tady jsem já. Aha, tak těpérko, pružinky, váš vykřičník. Uvidíme se zase příště, váš otazník. Mama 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 m